Přivítám na závaze 31. kola Fortuna Čepel, automatický menitej Štěchovice a SK Zápy. V dnešním zápase se jedná o souboj mezi 13. tělem tabulky, tedy Štěchovicemi, které mají na svém kvartě 40 bodů, a Zápy, které jsou na místě třetím a bodů mají 65. Nyní se slavili dvou mužstev, nejprve hosté SK Zápy, v Praze číslem 28, Ivo Doležal, 13. Pavel Hašek, 17. Vážení přátelé, za chvilku začne zápas Štěchovice proti Zápu. Abych vám chtěl jenom představit, před těmi hráči stojí naše mládež, vpravo mladší přípravka, vlevo mini přípravka. Jsou to děti, o které se tady stará pan Petr Zíma, pan Štědronský a trošku i já. Takže my bychom byli rádi, kdybyste potleskem je odměnili za celou sezónu, protože naše mladší přípravka skončila celkové hodnocení na druhé místě v okrese a zaslouží si pochvalu. Děkujeme. Dále Pepíček Petrášů.
31 hostí 319 Jan Jelínek. Thank you.